To je moc milé. Dobře. Vzpomínáš, jak jsme se prvně potkali? Co? Zkouším si na tu chvíli vzpomenout. Asi v bistru u Luka, ne? Bylo to u Luka v poledne. Byl to pěkně rušný den, bylo narváno a tahle osoba... To jako já? To já? Ta osoba tam vtrhla a měla kofeinový absťák. Je to o mě? Obsluhoval jsem zákazníka. Skočila mi do řeči. Žebrala o kafe, tak jsem jí řekl, ať počká. Chodila neustále za mnou a mlela bez přestávky Bůh ví co. Takže jsem jí nakonec řekl, neotravujte, sedněte si a buďte sticha. Obsloužím vás, až se k vám dostanu. Myslím, že to vzala normálně, protože působí velmi mile. Zeptala se mě, kdy mám narozeniny. Mlčel jsem. Nedala pokoj, tak jsem jí to řekl, kdy mám narozeniny. A potom otevřela noviny na jedné stránce s horoskopy. Něco tam napsala, vytrhla to a podala mi to. Bože, opravdu. Zapisoval jsi objednávku, Kouknu že? se na ten papír, co mám v ruce, kam pod střelce připsala. Dnes potkáte otravnou ženskou. Dejte jí kafe a ona vypadne. Dal jsem jí kafe. Ale ona nevypadla. Říkala mi, abych si ten horoskop schoval. Dal jsem si ho do peněženky a nosil ho sebou. Že mi jednou přinese štěstí. Hele, řekla bych cokoliv kvůli hrnku kafe. Nemůžu věřit, že to tam máš. Nosíš to v peněžence? Ty to tam nosíš? 8 let. 8 let. Lorelai, to, co děláme, ty a já, chci, abys věděla, že to myslím vážně. Moc vážně. Máš z toho strach?